Jste zahlcení, jste unavení a říkáte si, jestli vám to ještě pořád stojí za to? Sotva vystrčíte hlavu z hromady papíru, zavalí vás další šanony? Přesně před rokem touto dobou jsem si dělal poznámky, co všechno bych kromě jiného měl jako ředitel školy během jediného týdne zaregistrovat a řešit. Tady je stručný výčet. Výzvu hlavního hygienika České republiky ke snížení spotřeby soli ve školních jídelnách. Materiál pro pedagogy vzdělávající žáky cizince. Stanovisko ministerstva zdravotnictví k používání výpěstků ze školních zahrad k přípravě pokrmů ve školních jídelnách. Aktuálně jsem na tom lépe než před rokem. Na stole mám směrnici o GDPR a přemýšlím, kam posadím další, šestou asistentku pedagoga. Pokud ji tedy seženu. Ve školách řešíme tisíce provozních záležitostí. Tak, jak nám je všední život přinese na stůl. Neovládáme to, ale to ovládá nás. A když si všechno uvědomíme, chceme ten stav co nejrychleji změnit s očekáváním nejlépe okamžitého úspěchu. Zůstáváme ve škole ještě déle než obvykle. Přicházíme s desítkami nápadů, chrlíme jeden za druhým. Úspěch ale nepřichází. Příčina je přitom jednoduchá. Znásobujeme sice množství práce, ale děláme ji pořád stejně. Jsme nečitelní. Pro své okolí, pro rodiče, pro žáky. Pokud vás to takhle baví, pokud vám to takto vyhovuje, pokud je pro vás fajn být matadorem slepých uliček, na semináře, které vám teď v Praze představuji, rozhodně nejezděte. Úspěšnou školu od těch méně úspěšných totiž odlišují úplně jiné věci. Nemusíte za každou cenu pracovat víc a déle, abyste dosáhli cíl. Dobré školy mají jasnou vizi, lákají na svůj příběh, zbuzují očekávání. A jejich ředitelé vědí, kde byla jejich škola, když jim předávali klíčky od ředitelny, kde je teď a kde ji chtějí mít, až zase ty klíčky budou předávat oni. Dobré školy nesou jasný rukopis svých šéfů. A jak ho tam promítnout? No, to už musíte na ty semináře. Tam budou ti lektoři. Vlastně ne, střih. Nikdy nestrkej prsty do elektrické zásuvky. Moc by tě to bolelo, říkala mě maminka, když jsem byl malý. Jakou má ten příběh poentu, asi vyprávět nemusím. Vlastní, byť bolestnou zkušeností, jsem nabil důležitý poznatek. Sdílením zkušeností získávám dnes a denně další zkušenosti a poznatky. Lektory na seminářích proto budeme všichni. Chci si s vámi vzájemně vyměňovat zkušenosti. Děláme totiž zvláštní práci. Studovali jsme matematiku, historii, tělocvik, češtinu, jazyky. Máme červené diplomy nebo třeba doktoráty. Ale na ředitele s výjimkou epizodní FS 1 nebo 2, na ty z nás nestudoval nikdo. A tak když nám do ředitelny vlítne rozčilený rodič nebo kolega a agresivně se domáhá svého, jsme na tom se vzděláním bídně. Nemáme ani základní školu. Nikdo nás totiž neučil, jak řešit třeba konflikt. Jenže on k naší práci patří. A my konflikty často řešíme metodou pokus omyl. I o tom chci s vámi mluvit na těchto seminářích. O čem ještě? O zborovně, kterou si představíme jako dlouhý vlak, s lokomotivami, které často táhnou proti sobě, s tahouny i s brzdiči a se spoustou vagónů, co sice vypadají zdánlivě stejně, ale chovají se každý jinak. Některé vezou velký náklad a valí plynule vpřed. Jiným, úplně prázdným, skřípou kola už ve stanici. A strojvůdce? Co na to strojvůdce? O tom, jestli by si vaši žáci dali na tričko logo vaší školy. O tom, co by o škole řekli a co z jejich názoru můžeme získat my jako šéfové. O tom, jaké příběhy o svých školách dokážeme jako šéfové vyprávět. My lidé totiž milujeme příběhy. Příběhy nás provázejí od nepaměti. Stojí za to vymýšlet příběhy a vkládat do nich naše vize. Spojit příběh naší školy s učiteli, s žáky a s rodiči.
Právě na těchto třech pilířích totiž stojí všechny školy. Jenže jen některé mají snahu, ochotu i schopnost tvořit a vyprávět příběhy a realizovat své vize. O černé a bílé. O krajních hodnotách, ve kterých uvažujeme, když se ve škole dostaneme do stresu a řešíme kvantitu na úkor kvality. O sklonu k povrchnímu rozhodování a o posedlosti krátkodobými cíly. O výběru vhodných lidí do týmu a o vedení pracovního pohovoru. Chcete do zboroven posadit prefabrikáty, které uspějí jen proto, že s pomocí internetu dokážou skvěle odhadnout průběh pohovoru a lehce se na něj připravit? Nebo do svého týmu raději uvedete osobnost, jejíž práce bude v souladu s hodnotami školy? O tom, jak to udělat, aby porady byly skutečně poradami, nikoliv monologem šéfa, a aby se na ně lidé museli připravovat. Aby porady vedli učitelé a vy, abyste mohli poslouchat, vnímat a zapisovat. O tom, jak to zařídit, aby nesmyslné pedagogické rady konstatující, že třída má 25 žáků, z toho je 16 dívek, začaly dávat lidem smysl. O tvrdých datech, o zpětné vazbě na vlastní práci, o pravidlech, která drží celou školu pohromadě, o tom, jak prodat úspěchy školy i vaše vlastní, o. Když přicházíte z práce domů, vrací se ředitel, ředitelka nebo táta, máma. A když ve škole výchovně působíte na cizí děti, máte ještě dost sil na to, abyste pak doma neřvali na ty vlastní? Stát někde uprostřed školy, hezky pomalu přitom otáčet hlavou a kochat se, jak nám to všechno funguje. Ředitelský sen. Reálný? O tom se chci s vámi bavit. Pokud vám to dává smysl, přijeďte. Těším se, co se od vás naučím.